Charles de Coster, Till, část 13. Cestou se Ullenspiegel ptal, proč Lam myslí, že u něho byla jeho žena. A Lam odpověděl. Víš, že jsem sotva dejchal, když jsme šli spát. Měl jsem v pokoji voskovici jako velký pán. Postavil jsem si svíce na truhlu. Dveře byly pootevřeny a truhla stála blízko u dveří. Já se svlékám, dívám se ospale na postel a těším se, jak si schrupnu. V tom zhasne svíčka a já slyším lehonký čelest, jako by se někdo kradl pokojem. Ale byl jsem tak ospalý, že jsem se ani nebál a svalil jsem se do postele. Jak usínám, slyším hlas. Byl to hlas mé ženy. A ten hlas říká, Napapal se z dobře, lamíčku? A tak tedy vím, že u mne byla má žena. Má ubohá, ztracená žena. Toho dne se král Filip přejedl pečiva a byl ještě zasmušilejší. Ještě více než obvykle. Zahrál si na svůj kočičí klavír a mučené kočky mňoukaly a naříkaly. Ale Filip se nesmál. Bez přestání přemýšlel, jak by mohl přemoci velkou královnu Alžbětu a dosadit Marie Stuartovnu na anglický trůn. Napsal té věci už zadluženému papeži. A papež odpověděl, že na ten podnik rád prodá posvátné nádoby, chrámové poklady a poklady Vatikánu. Ale Filip se nesmál. Z Filipova příkazu poslal Vévora z Alby dvakrát vrahy do Anglie, aby zavraždili královnu Alžbětu. Ale vrahové nic nepořídili a byli oběšeni. A Filip se nesmál. A tak zmařil Bůh záměry toho vlkodlaka, jen chtěl Marie Stuartovně vzít jejího syna a místo něho spolu s papežem vládnout zemi anglické. Vrach Filip byl bez sebe z pomyšlení, že Anglie mohutní a zkvétá. Pořád a pořád obracel své vodnaté oči k zemi a slídil, jak by ji mohl rozdrtit a potom ovládnout celý svět. Vyhladit protestanty, zejména ty zámožné, a podědit jejich statky. Ale nikdy se nesmál a neusmál. A mučil ohněm myši a krysy, které mu přinášeli v železných skříňkách. Měl ďábelskou radost z těch muk mučených zvířátek. Ale ani pak, když se tak nelidsky radoval, nikdy se nesmál a neusmál. Byl horký letní den. Od utichlého moře nezavanul ani věcíček. Listí stromí, stromů u damského průpravu skoro ani nezaševelilo a cvrčkové hudly na lukách. Poslové z far a opatství šli na pole, aby vybrali třináctek sklizně pro faráře a opaty. Z modrého, rozžaveného, přehlubokého nebe lilo slunce za žár. Kapři se vymršťovali nad hladinu průplavu a lapali bzučící mouchy. Vlašťovky se štíhlými těly a dlouhými křídly uchvacovaly rybám muší kořist těsně před nosem. Ze země stoupala teplá pára a třpitně se míhala ve vzduchu. Puklým zvonem, který zněl jako kotel, zvěstoval zvoník z damské věže sedlákům na senách že je poledne a tudíž čas oběda. Ženy si přikládali dlaně k ústům a volali to rubkou dlaní své muže. Jené, Petře, Jošte a nad ploty se vynořovaly jejich červené selské klovouky. V dálce se před ulenšpígovýma a lamovýma očima zdvíhala vysoká a rozožitá věž Matky Boží a lam řekl. Tam, synáčku, tam je tvá bolest a tvá láska. Ale Ulen Špígl neřekl ani slova. Brzo už, začal zaslam, uvidím své stavení a snad i svou Ale Ulen Špígl zase jen mlčel. Ty špálku dřevěná, řekl vám, ty srdce kamené, což s tebou nic nehne, aniže máš před sebou své rodiště a stíny chudáka kláse, a chuděli setkin, co to, že ti tak vysklo srdce? Podívej se na mne, jak se mi úzkostí a neklidem třese celá má tloušťka, jen se podívej. Ale v tom se lam zadíval na ulen špígla a viděl, že je bledý a klopí hlavu a že se mu třesou rty a že potichu pláče. A lam už mlčel. Šli a nepromluvili a vešli volavčí ulicí do města. Nespatřili živou duši. V tom bedru se nikomu nechtělo do ulic. Psi zývali, leželi na boku na prazích stavení a vyplazovali je. Lam a Ulenšpígl šli rovnou k radnici, před níž byl upálen kla. Ulenšpíglovi se teď rty třásly ještě víc, ale oči už měl suché. Když byli před klásovým domkem, kde teď bydlil jiný uhlíř, vešel Ulenšpígl do stavení a řekl uhlíři, Znáš mě? Rád bych si tu odpočinul. Ohlíř řekl, znám tě. Ty syn mučeníků. Dělej, jako bys tu byl i teď doma. Unenšpígl šel do kuchyně, potom do jizby Kásovy a Setkiny a poplakal si tam. Když pak se šel dolů, řekl mu uhlíř. Tady je chléb, sír a víno. Máš-li hlad, jes. Máš-li žízeň, pijí naznačil posunkem, že nemá ani hlad, ani Abral A bral se dál slamem. Ten seděl na svém oslu. Ulenšpígl byl svého osla na úzdě. Přišli ke ketlenině chatě, přivázali osly a vešli. Byla doba oběd. Na stole byly fazole v luskách, smíšené s velikými bílými boby. Ketlin jedla. Nel stála vedle ní, a právě se chystala nalít jí na talíř kyselou omáčku, kterou vzala z Když špígl stoupil, lekla se Nel tak velmi, že upustila hrníček s omáčkou do ketliny na talíře. Ketlin jen potřásala hlavou a začala žít si nabírat boby kolem hrníčku a tloukla se do čela a říkala pryč s tím ohněm, hlava hoří. Vůně odsta vzbudila lamů v hlad. Ulenšpígl stál bez hnutí a díval se na Nel a jeho velký smutek zjihl úsměvem. Nel ho objela a neřekla slova. Potom se rozplakala, rozesmála a říkala pořád jen tyle, tyle. Ulenšpígl se na ní díval. Pak ho pustila, ustoupila několik kroků a znovu ho objela a řekla tyle, tyle. Konečně si přišel. Lam stál u dveří. Když se Nel trochu uklidnila, ukázala na něho a řekla, ten tělnatý pán je mi nějak povědomý. Je to můj přítel, řekl Ulenšpígl. Tovaryší se mnou a hledá svou ženu. Už vím, řekla Nel Lamovi. Bydlil své volavčí ulici. Hledá svou ženu, Viděla se mi v Brugách, žila si tam počestně a v bázní boží. Když jsem se jí ptá, proč tak krutě utekla svému muži, řekla, že tak tomu chtěl její spovědník, že chtěl, aby sloužila jen Bohu a nikoli v svému muži. Tulam zesmutnil a díval se na Boby s odstem. A skřivani, se trilkujíce vznášely k blankitu. A Katlin nabírala kolem hrničku na talíři bílé boby, zelené lusky a omáčku. Toho času šla 15 patnáctiletá dívka z hajstu do knoke písečnými přesypy. Šla za dne. Nikdo se o ní nestrachoval, neboť se vědělo, že vlkodlaci a upíři koušou jenom v noci. Měla ve váčku čtyři karoly a 38 stříbených grošů, ty peníze dlužila její matka Tonya Petersonová v hajstu svému strýci Janu Rapenovi v knoke za jakousi prodanou věc. Dívka se jmenovala Betkin. Oblékla se do svých nejhezčích šatů a odešla zdráva a vesela. Večer se matka začala strachovat, že se dcera nevrací. Ale řekla si že dceruška asi zůstala u strýce přes noc a uklidnila se. Na zítří ráno vraceli se rybáři s nákladem ryb z moře, vytáhli loď na břeh a naložili úlovek na vozíky, <kým> aby jej v hajstu vydražili na rybím trhu. Jeli do vršku po cestě po seté škeblemi a našli v přesypu tělo jakési dívky a kolem těla kaluš krve. Na rozdrceném hrdle byly stopy dlouhých až špičatých zubů. Dívka ležela na zádech, oči měla v sloup a ústa měla pootevřena, jako by ve smrtelném výkřiku. Pokryli mrtvolu oloupenou ošaty pláštěm a donesli ji do hajstu na radnici. Sešli se konšelé a ranojič. Ten řekl, že rána na krku není od zubů obyčejného vlka, nýbrž, že to udělal pekelný vlkodlak a aby se všichni modlili k Bohu, aby ráčil od něho osvobodit zemi Flandersko. A v celém hrabství, zejména v Dam, Hajstu a Knoke, byly nařízeny modlitby pro sebné. A lid vzlikal v kostelech a modlil se. V kostele v Hajstu, kde bylo vystaveno tělo zavražené dívky, plakali muži i ženy, když viděli její krvavé a rozrvané hry. A dívčina matka řekla v kostele. Půjdu na toho vlka a zakousnu ho. A ženy jí plačíce posilovaly v jejím předsevzeň. Ale některé říkali, nechoď, už by se taky nevrátila. Ale ona šla se svým mužem a dvěma ozbrojenými bratry a hledali na pobřeží, na přesypu i v dolině pod přesypy, ale nenašli. A její muži odvedl domů nebo si v nočním chladu uhnala horečku. aby viděli u jejího lože a spravovali sítě na příští lov. Damský rychtář však uvážil, že vlkodlak sice zabíjí a pije krev, ale neolupuje své oběti. I řekl, že jistě po vlkodlaku přicházejí lupiči a olupují vlkodlakovi obě. Dal proto vyhlásit, aby se všichni měšťané vyzbrojili a opatřili holemi, Jali každého žebráka a tuláka a prohledali ho. Nemáli v kapsách zlato nebo něco šat, šatstva vlkodlakových obětí. I procházeli sedláci krajem a hledali a prohledali, kde jakého žebráka a tuláka, ale marň. Unenšpíkl zašel k rychtáři a řekl mu, zabiju vlkodlaka. Rychtář řekl, jak můžeš vědět, že právě ty? Popel bije na mém srdci. Odpověděl Ulen Špígl. Povolte mi, pane Richtaři, abych si popracoval v obecní kovárně. To ti povoluji, řekl Richta. Ulen neřekl nikomu ani slova. Šel do kovárny a urobil tam potají velkou past na zvěř. Příštího dne, byla to sobota, a v sobotu řádil vlkodlak nejčastěji, vydal se Ulen Špígl psaním k hejskému faráři past nese pod pláštěm a byl ozbrojen dobrou kuší a ostrou dýkou. Damským, řekl, jdu na Paní Richtářová potřebuje peří do polštář. Cestou do hajstu přišel na mořský břeh. Slyšel, jak vzduté moře hučí a mohutné vlny duní jako hrom a vítr vanoucí směrem od Anglie fíčí v lodí zahnaných na břeh. Pod rybáře, a ten řekl. Ten vítr je naše neštěstí. V noci bylo moře klidné, ale po východu slunce najednou začalo vyvádět a my nemůžeme vyjet na lov. tomu byl rád, neboť věděl, že se mu tedy v noci přijdou na pomoc, bude-li třeba. V hajstu zašel k faráři a odevzal mu rychtářovo psaní. Farář mu řekl. Jsi statečný, ale věz, že kdo jde v sobotu večer sám přes přesypy, nechá tam život. Dělníci, kteří dělají nárázích a všichni ostatní lidé chodí jen v houfech. Už se smívá. Slyšíš, jak vlkodlak vyje v dolině pod přesypy? Přijde asi také dnes v noci, jako včera na Hřbitov, A bude tam strašlivě vít. Bůh s tebou, synu. Ale nechoď a farář se pokřižoval. Popel, bije na má prsa, odpověděl Ulenčpí. Farář řekl, když jsi tak odhodlán, pomohu ti. Pane faráři, řekl Ulen Špígl, prokážete mě a celému ubohému kraji velké dobrodění. Dojdete-li k matce té dívky a k jejím bratrům a řeknete-li jim, že vlk je na blízku a já, že si na něho počkám a zabiju ho. Farář řekl. Čekej vlka na cestě ke hřbitovu. Vede mezi kručínkovými ploty. Neprojdou tudy dva muži vedle sebe. Dám se tam, řekl Ulen Špígl. Ale vy, pane faráři, nařiďte, aby dívčina matka, její muž a její bratři ozbrojeni přišli před klekáním do kostela. Až mě uslyší zavolat jako racek, bude to znamení, že jsem spatřil vlkodlaka. Pak ať hned zvoní na poplach a přijdou mi na pomoc. A kdyby tu byl ještě nějaký odvážný chlapík, není synu, odpověděl farář. Rybáři se vlkodlaka bojí víc než moru a smrti. Ale nechoď ani ty, olenšpíl zase řekl. Popel bije na mém srdci, tu řekl farář, Učiním, jak si přeješ, buď poženán. Máš hlad nebo žízeň? Hlad i žízeň, řekl Ulen Špígl. Farář mu dal pivo, chleba a sír. Ulen Spiegel pojedl, napil se a šel. Když cestou vzhlédl, uviděl svého otce Kláse ve svábě nebeské po boku božím, tam, kde na nebi zářil měsíc. A díval se na moře a mraky a slyšel vychříci vanoucí směrem od Anglie. Ach, řekl, vy černé mraky ve fičivém letu, vy jste jako pomsta v patách vraždě. Ty, dunící moře, ty nevečerné jak jícen pekelný, vy vlny s pěnou příboje, jež se vrháte na temné vody a v lítém hněvu zvyřujete nespočetná zvířata z pěn, bíky, ovce, koně. A vy hadi, kteří se svíjíte na vodách, anebo se zvedáte do vzduchu a chrlíte mihotavý déšť, ty smolné moře, ty smuteční nebe, vy všichni jste při mně, abych ubil toho hanebného vlkodlaka. A ty větře, jenž žalostně věš v trní na přesypech a v lanový lodí, ty se hlas obětí, jež volají o pomstu k Bohu. A Bůh mi buď nápomocen při mém konání. A se stoupil do doliny a vrávoral, jako by mělo v hlavě rozsvíceno a v žaludku nestrávenou kapustu. A zpíval a škytal, potácel se, zýval a dávil a zastavoval se, jako by zvracel ale ve skutečnosti se pozorně rozvíjí. A to najednou uslyšel pronikavé zavití. Tu se zastavil a tvářil se, jako by dávil jak pes. A uviděl v jasném měsíčním světle táhnou, táhlou postavu vlka a ten vlk mířil na Arbitov. Ulenšpíl se znova rozvrávoval a vešel na stezku mezi kručínkovými ploty. Tam se tvářil, jako by uprl na zem a přitom nastažil past směrem, kterým přicházel vlak. nabyl kuši a ustoupil o deset kroků. Ale pořád dělal, jako dělá opilec, který pořád vrávorá, škytá a zvrací, ale ve skutečnosti byl jeho duch napjat jako luk a bez dechu poslouchat. Viděl jen černé mraky, jež šíleným tryskem ubíhali po nebi a širokou, tlustou a krátkou černou postavu šla proti němu po stezce mezi ploty a slyšel, jak žalobné kvílení větru, hromové dunění moře a praskání škeblí na stezce pod pádným skákavým krokem. Dělal, jako bych chtěl usednout a padl na stezku jako člověk na mol opilí a zvracel. Potom uslyšel deset kroků od sebe, co si jako zařinčení železa. Pak zrachotila sklaplá past a ozval se lidský výkřik. Vlkodlak, řekl si, chytil se před nimi tapami. Vspíná se a vyje, otřásá pasí a chce utéci, ale neuteče a střelil ho šípem do nohou. Padá, řekl a zakřičel jako racek. Kostelní zvon v městečku začal vyzvánět na poplach a rozlehl se pronikavý chlapecký hlas. Z hůru, kdo spíte, vlkodlak je chycen. Bohu dík, řekl Uren Špígl. Betkynina matka Tonia, její muž Lansem a její bratři Jošt a Michiel přispěchali první. Měli svítilny. Je chycen? ptali se. Tady, leží na cestě, odpověděl Uren Špígl. Bohu díky, řekli. A pokřižovali se. Kdo to tam zvoní? ptal se Uren Špígl. Lancem odpověděl, můj nejstarší chlapec. Běhá po osadě, kluče na dveře a volá, že vlkodlak je chycen. Sláva tobě, popel bije na mém srdci, řekl Špígl. Najednou vlk, tedy vlkodlak, promluvil a řekl, smiluj se nade mnou, smiluj se, Ulenčpígle. Vlkodlak mluví, řekli všichni a křižovali se. Je to dábel a ví už Ulenšpíglovo jméno. Smiluj se, smiluji se, řekl Vokodlak. Ať přestane to zvonění, je to jako umíráček. Smiluji se, nejsem vlk, má zápěstí jsou rozrvána pastí, jsem stařec a krvácím. Co to je za pronikavý dětský hlas po osadě? Smiluji se, tebe jsem už slyšel, řekl Ulenšpígl rozechvěn. Jsi rybář, vrah klásů, upír nebo jich dívek. Muže a ženy, nebojte se. Je to ten cechmistr, který je vinen, že setkin umřela bolestí. A popadl ho jednou rukou za krk a druhou taselíku. Ale Betkina matka Tónia ho zadržela, křičela. Chyťte ho živého! A rvala mu plnými hrstmi bílé vlasy a rozdírala mu nechty obličej a ječela chmurnou divostí. Vlkodlak měl ruce v železech. Svíjel se bolesti na stesce a křičel. Smilujte se, slitování, odtrhněte tu ženu. Dám vám dva zlaté, rozbijte ty zvony. Kde to tady křičí? A co ty děti? Zachovejte ho při životě, křičela Tonia. Zachovejte ho při životě, ať piká. To ti vyzvání umíráček, ty vrahu. Na pomalém ohni, žávými kleštěmi. Zachovej toho při životě. Ať piká. Mezitím našla Tonia na stezce oplatečník s dlouhými držadly. Prohlížela si je při svitu pochodní a viděla, že do obou železných desek jsou podle brabanského způsobu verity hluboké žlábky. ale že nad to jsou jako železná tlapa opatřeny dlouhými špičatými zuby. A když oplatečník otevřela, Vypadala jako tlama psa. Držela ten nástroj v ruce, otvírala jej a zase zavírala, až železo řinčelo a vypadala jako šílená. Skřípala zuby, chroptěla jako člověk umírající, sténala divokou touhou po pomstě a kousala rybáře těmi železy do paží, do nohou a všude kam dosáhla, především však do krku a při každém kousnutí volala tak to udělal mému dítěti, bolí tě to vrahu. Bůh je spravedlivý, slyšíš umíráček? Betkin chce, abych ji pomstila. Cítíš ty zuby? Je to chrtán boží. A kousala ho těmi železy bez přestání. A tloukla ho jimi, nemohla-li kousnou. Slitování, křičel chycený rybář. Ulen špígl, vraz mi už do prsou, ať už by bylo po mne. Odtrhni tu ženu, rozbij ten zvon, je to umíráček a zap ty děti, aby nekřičeli. A Tonia ho pořád kousala těmi železy, až její odňal který si stařec. Ale Tonia teď plivala vlkodlaku do obličeje a rvala mu vlasy a křičela. Budeš pekat na pomalém ohni, žhavými kleštěmi. Bych krábu oči. Zatím přišli všichni rybáři, sedláci a ženy z hajstu. Věděli už, že ten vlk je člověk a nikoliv ďábel. Někteří měli svítilny a hořící pochodně. A všichni křičeli, ty vrahu a raubíři, kde máš peníze, které si ukradl svým obětem? Vrátí všechno na haléř. Do čista nic nemám, řekl rybář. Mějte slitování. A ženy na něho házely kameny a písek. Piká, piká, křičela Tónia. Mějte slitování, skučil rybář. Jsem už samá krev, slitování pro boha. Tvá krev? Zbude ti ji dost na pikání. Zavažte mu rány balzámem. Bude pikat na pomalém ohni. Bude pikat. Bude pikat. A Tony ho chtěla udeřit, ale omdlela a padla jako mrtvá do písku. Nechali ji ležet, až se zase probral. Urenčpík zatím vyprostil rybářovi ruce z pasti. Tu viděl, že mu napravit si chybějící prsty a dal ho pevně svázat a položit do rybářského koše. Muži, ženy i děti nesli střídavě koš a ubírali se do dam. A měli pochodně a svítil. A rybář říkal pořád. Rozbijte ty zvony, zapte ty děti, aby tak nekřičeli. A Tonia volala. Ať piká na pomalém ohni, žhavými kleštěmi, ať piká. Potom zmlkla. A také rybář se už neozýval. A u Lenšpígl slyšel už jen Tonín, rychlý dech, těžký krok mužů na písku, a dunící moře. A se smutkem v srdci se díval na šíleně letící mraky, na moře, na němž viděl ovce spěn a za svitu pochodní a svítilen na rybářovu bledou tvář, jež na něho civěla krutýma očima. A popel byl na jeho srdce. A šli čtyři hodiny dodám a tam už se schromáždil lid, neboť zpráva už dospěla do města. Všichni chtěli vidět rybáře a přidali se k průvodu, tančili a volali. Vlkodlak je chycen, vrah je chycen, ať dlouho žije náš bratr Ulenšpígl. A bylo to jako po lidu. Když šli podle Richtářova domu, vyšel Richtář na ten luk na ulici a řekl Ulenšpíglovi. Zvítězil si, Sláva tobě, klasův popel, byl na mém srdci, odpověděl Ulenčpí. Potom řekl lichtář, Dostaneš polovici vrahova majetku. Dejte to raději jeho obětem, řekl Ulenčpígl. Přišli Lam a Nel. Dívka plakala a smála se radostí a objímala Ulenčpígla. Lam se přihnal těžkým poklusem. Poklepal mu na břicho a řekl, to je můj věrníček statečný, mé srdíčko utěšené. Nikdo se mu nevyrovná, abyste věděli. A rybáři se smáli a měli ho za blázna. Kapitola 25. Příštího dne vyzváněl zvon a svolával rychtáře, konšely a písaře na čtyři drnové lavice pod lípu spravedlnosti. Kolkolem se tlačil lid. Vyslychali rybáře. Nechtěl se k něčemu přiznat. Ani tehdy, když mu ukázali tři prsty, které mu utěl onen voják. A viděl přece každý, že rybáři napraví si chybějící prsty. On však napořád říkal: Jsem chuďas a stařec, mějte slitování. Lid syčel a hučel a volal: Jsi starý vrah vrah dětí, nemějte slinová slitování, páni soucové. A ženy říkali, nedívej se na nás svýma studenýma očima, jsi člověk a ne děs, nebojíme se ti. Ty krvelačné zvíře uskočnější než kočka, jež rdou ptáčky v hnízdě. Zabíjel si ubohé dívky a děti, ať piká na pomalém ohni žhavými kleštěmi, křičela nahlas tónia a lid treptal. Hleďte, říkali si ženy, jak se třese zimou na tom teplém slunci. No to on se třese tak bolestí. To je spravedlnost boží. A podívejte, jak je teď strápený a skroušený. Podívejte, vidíte, jak má skrvaveny ty vražedné ruce? Ať piká, ať piká, křičela Tonia. Rybář naříkal, jsem chudák, nechte mne. A všichni, i soudcové, se mu smáli, když to slyšeli. Rybář se přetvářel a plakal, aby je obvněkčil. A ženy se mu smály. Soudcové ho odsoudili, aby byl natažen na skřipec a zůstal na něm tak dlouho, dokud se nepřizná, jak páchal ty vraždy, kde jsou věci jeho oloupených obětí a kde přechovává peníze. Když mu v mučírně obudí těsné boty, zeptal se ho rychtář, jak je možné, že mu satanáš našeptal tak pekelné úklady a strašné zločiny. A rybář pověděl. Satanáš, to jsem já sám. Už v dětství jsem byl škaredý a nehodil jsem se k žádnému tělesnému cviku. I měli mě za budiš k ničemu. A často mě byli. Žádné dítě nemělo se mnou slitování. A když jsem vyrostl, nechtěl nikdo se mnou kamarádit, tak jsem pojal nenávist ke všem lidským tvorům. Proto jsem udal kláse, neboť toho měl každý rád. A já, já měl rád jen peníze. A když jsem kláse poslal na smrt, měl jsem z toho potěšení, ale i také zisk. Potom jsem byl ještě víc o samotě. Jako vlak. A přicházela na mne touha kousat. Jednou jsem měl Brabanskem, tam jsem viděl oplatečníky, jak jich tam používají. A pomyslel jsem si, že bych z takového oplatečníku měl dobrý železný štán, Že vás nemohu popadnout za, vrlo, za hrdlo a vás vy, hanevní tegři kteří se kocháte mukami starého nešťastného člověka. Zakousl bych vás s větší chutí než toho vojáka a nebo to děvče. Richter se ho zeptal, kde bydlí. A rybář odpověděl, v Ramskepel, odtud chodím do Blankenberg, do Hajstu i do Knoke. V neděli a o posvícení peču brabanské oplatky po vesnicích, tady tím železem. Je vždy čisté a namaštěno. A ta novinka z cizího kraje se všude ujala. Chcete-li vědět ještě víc a jak na to, že mě nikdo nemohl poznat, povím vám, že jsem si zadne líčil obličej a barvil vlasy na rudo. A tu vlčí kůži mám ze dvou vlků. Zabil jsem je v lese Ravešuckém a v lese Malgemském. Sešel jsem obě kůže a oděl jsem se do nich, když jsem v noci vycházel. Ten vlčí šat jsem přechovával v bedně v přesypech u hajstu. Tam mám i ukradené šaty. Chtěl jsem je prodat při vhodné příležitosti. Sundej toho sohně, řekl rychtář. Kat poslechl. Kde máš zlato? Ptal se rychtář. To se král nedoví, odpověděl rybář. Pál ho svíčkami, řekl rychtář. Kohni s ním. Kat poslechl. A rybář křičel. Neřeknu už ani slovo. Už jsem toho řekl příliš. Upálíte mě tak jako tak. Nejsem čaroděj. Proč mám zase kohni? Mé nohy už krvácejí, tak jsou spáleny. A nic nepovím. Proč ještě blíž? Krvácejí, říkám vám, že krvácejí. Ty boty jsou žhavé, železně, škorně. Mé zlato, je to můj jediný přítel na světě. Dejte mě pryč od toho ohně. Zlato je v mém sklepě v ramskepel, v truhle. Puste mě, milost a slitování, páni soucové. Proklatý kate, pryč s těmi svíčkami. A teď mě připaluje ještě víc. V truhle s dvojím dnem je zabaleno do vlny, aby necinkalo, když se zatře se truhlou. A teď jsem pověděl všechno, puste mě. Když byl mimo, dosah ohně usmál se podměšile. měšile. se ho ptal, proč se usmívá. A on odpověděl, radostí, že mě už nepálíte. Richtář se optal dál, což tě nikdo nepožádal, abys mu ukázal svůj oplateční? A rybář odpověděl, lidé viděli, že je jako každý jiný, jenomže má díry. Do těch jsem zastrkával ty železné zuby. A ráno jsem mi zase vydal. Sedláci mají mé oplatky raději než zboží jiných oplatkářů. A říkají jim, oplatky s brabanskými knoflíky. To proto, že když vyndám ty zuby, zůstanou prázdné díry a těsto v těch místech vytvoří vypouklinky jako malé polokoule. rychtář se ho ptal dál. Kdy si přepadal své oběti? Rybář řekl. Ve dne v noci. Ve dne jsem se potuloval po přesypech a po silnicích a číhal jsem s oplatečníkem zejména v sobotu kdy je v Brugách velký trh. Když šel zamračený sedlák, nechal jsem ho na pokoji, nebo jsem si řekl, že se mračí pro prázdnou kapsu. Ale když si někdo vykračoval vesele, tomu jsem se přilepil na paty a z čista jasna jsem ho kousl do krku a pak se mu zaměšec. A nejen v přesypech, taky na všech cestách a stezkách po kraji, Rychtář řekl, čiň pokání, a pros pána Boha, ale rychtář se rouhal. Pán Bůh chtěl, abych byl takový, jaký jsem. Co jsem udělal? Nedělal jsem z vlastní vůle. Ponoukala mě k tomu má přirozenost. Hanemní tygři, trestáte mě nespravedlivě. Ale jen mě neupalujte. Nedělal jsem to z vlastní vůle. Mějte slitování, jsem chudák a starý člověk. Ty rány budou má smrt Neupalujte mě! Dovedli ho za spod lípu soudu, aby před schromážděním lidem vyslechl, co ho čeká. A byl jakožto hrozný vražedník, lupič a rouhač odsouzen a mi mu byl jazyk provrtán žhavým železem, aby mu byla uťata pravá ruka a aby byl zaživa upálen na pomalém ohni a to před radnicí a Tonia křičela. Spravedlnost, spravedlnost, ať piká! Odvedli ho zase do zvězení a tam mu dali maso a víno. A on byl veselý a řekl, že ještě nikdy tak dobře nepil a nejedl, ale že král, jenž po něm bude dědit, jistě mu může zaplatit to poslední pojedení. A smál se potměšile. Na zíci ráno ho vedli na smrt. U hranice uviděl Ulenčpígla, ukázal na něho prstem a křičel. Tady ten svrach starců půjde taky na smrt. Před deseti lety mě vhodil do damského průplavu, že jsem udal jeho otce. A já to přec udělal jakožto věrný podaný jeho katolického veličenstva. Zvony u Matky Boží vyzváněli umíráček tobě zvoní taky, řekl rybář Ulen Spiegelvi. Budeš oběšen, nebo si vraždil. Rybář lže, křičel veškerý lid, lže ten vrahoun a kat. A Tonya křičela jako šílená a zranila ho kamenem na čele. Kdyby tě byl utopil, nebyl bys mou nebohou dívenku zakousl jako krvelačný upír. Ulen Spiegel ani nehlesl. A Lame řekl, viděl ho někdo, jak hází rybáře do vody, Olen Špígl mlčel. Ne, ne, nikdo jsme ho neviděl, křičel lid. Ten vrahoun a katlže. Ne, nelžu, křičel rybář. Ačkoliv jsem prosil o milost, hodil mě do průplavu a nebyl bych vyvázl, kdybych se nebyl chytil přivázaného člunu. člunu. Na nit mokrý a s přesavkou jsem se dovlekl domů. Dostal jsem zemnici a horečku, a nikdo mě neošetřoval a div, že jsem z toho neměl smrt. Že, řekl vám, nikdo to neviděl. Ne, nikdo to neviděl, křičela Tonia. Do ohně s vrahem a katem dětí. On by chtěl přes smrti ještě nevinnou oběť. Jen už do ohně snímat pikál. Hal! Udělal si to? Nepřiznávej se, Ulen Špígle. Nemá svědků. Ať piká na pomalém ohni. Žhavými kleštěmi. Udělal jsi to? Ptal se rychlář Ulen Špígla. Hulenspíl věděl. Hodil jsem klásova vražedného udavače do vody. Otcův popel byl na mém srdci. Přiznává se, řekl rybář, tak ať tedy umře taky. Kde je šivenice, abych ho není viděl? Kde je kat s popravčím mečem? Už ti vytvání umíráček, ty lotře, ty vrahu starců. Ulen řekl, Hodil jsem tě do vody, abych tě zabil. Popel byl na mém srdci. A v lidu říkali ženy, co se přiznáváš u Lenšpígle? Nikdo to neviděl, teď umřeš. A rybář se smál, poskakoval pod měšilou radostí a napřahoval své spoutané paže ovázané skrvaveným plátnem. Umře, volal, a pojede do pekel s provazem kolem krku jako zloděj, Lotr umře, Bůh je spravedlivý. Ale Richtář řekl, neumře. Po deseti letech se v zemi flanderské vražda už netrestá. Ulenšpígl se dopustil nedobrého činu, ale ze synovské lásky. Soud nezakročí proti Ulenšpíglovi. Ať je právo, ať je právo, volali. Zvony od Matky Boží vyzváněli umíráček a rybář skřípal zuby. Sklonil hlavu a teprve teď uronil svou první sazu a utěli mu paži a protkli mu jazyk žhavým železem a byl pak zaživa upálen na pomalém ohni před radnicí. Když umíral, zakřičel. Král nedostaneme peníze, lhal jsem vy, hanební tygři však já jednou přijdu zas a všechny vás zakousnu. A křičel polestí. A Tonya křičela. Piká, piká, paže se mu svíjejí v žáru a ty nohy, které ho nosily k vraždění, kouří se z vrahova Jeho bílé vlasy, ta jeho bílá hyjení srst, už mu hoří nad synalimovič obličejem. Piká, piká. A rybář vil jako vlk a pak skonal. A zvony od Matky Boží vyzváněli umíráček. A Lam a Ulenšpígl nasedli zas na své osly. A Nel zůstala smutná. A Ketlin, jež bezustáně říkala, pryč s tím ohněm, hlava hoří, vrať se mi můj Honzičku drahý. Kniha čtvrtá Kapitola 26. Uhenšpígl a Lam stáli na přesypech u hajstu a viděli, jak od Ostendé, od Blankenberg a od Knoke přijíždí mnoho rybářských lodí s ozbrojenými muži. Ti měli po vzoru zélandských gézů na klobouku stříbrný půl měsíc s nápisem Raději Turkův než papežů. Ulenšpígl se zaradoval zatrilkoval jako skřivan a odevšad odpověděl bojovný kohoutí zpěv. Lodi jedou, loví a prodávají úlovek a přistanou pak jedna za druhou v Emdenu. Tam pořád ještě Vilém z Blois, pán na Treslongu, jenž má pro oranžského vyzbrojit válečnou lov. Ulenšpígl a Lam dorazili do Emdenu ve chvíli, kdy lodi Gézů na Treslongu v rozkaz vypluli na moře. Treslong je v Emdenu už jedenáct neděl a zle se nudí. Chodí z lodi na pevninu a z pevniny na loď jako medvěd na řetěze. Jak se Ulenšpígl a Lam potloukají po nábřeží, spatří pána s dobráckým zevřením. Pán se zahloubán pokouší vykotlat svým oštěpem kámen z, lažební, z nábřežní dlažby. Nedaří se mu to, ale pokouší se zas a zas. A jeho pes za ním ohrizuje ko. Ulen Špígl přistoupí ke psu a tváří se, jako by mu jich chtěl vzít. Pes vrčí. Ulen Špígl trvá na svém. Pes štěká a vyvádí. Pan se otočí a řekne Ulen špíglovi, co z toho máš, že trápíš to zvíře? A co z toho máte vy, pane, že trápíte tu dlažbu? To není jedno a to též, povídá pán. Rozdíl není veliký, odpoví Ulenšpígl. Pes se drží své kosti a brání ji. A kámen v dlažbě se drží svého nábřeží a chce taky zůstat. Není to nic tak zvláštního, že se lidé jako my zabýváme psem a lidé jako vy dlažebním kamenem. Lam se držel za Ulenšpíglem a netroufal si ani promluvit. Kdo jsi? Ptal se pán. Ulenšpígl řekl. Jsem Tyl Ulenšpígl, syn Kláse. Jenž za víru zemřel v plamene a zatrilkoval jako skřivan a pán najednou zapěl jako koho. Jsem admirál Treslong, řekl. Co bys rád? Ulenšpígl mu pověděl, co všechno zažil a dal mu pětset kastrolů. A kdo pak je ten tlouštík tady? Optal se Treslong a ukázal prstem na lama. Ulenšpígl odpověděl. To je můj tovariš a přítel. Chce jako já na tvé lodi lahodným puškovým hlasem zaspívat píseň o osvobození odčiny. Jste chlapíci, oba dva, řekl Tresklon. Treslong. Přijďte na mou loď. Bylo to v únoru. Vítr řezavě fučel a byl perný mráz. Tři neděle Treslong rozmrzen vyčkával, a potom vyjel z Emdenu. Doufal, že dojede do Texelu, ale byl nucen přislat, přistát ve Vieringu. Tam jeho loď zamrzla v ledu.